Tak já vás vítám u dalšího dílu podcastu Menotalk a já jsem moc ráda, že tady mám dnešního hosta. Je to moje dobrá kamarádka Monča Marešová. Myslím, že ji nemusím dlouze představovat. Monča je podnikatelka, influencerka, ale za mě hlavně žena, která se nebojí o věcech mluvit otevřeně, bez filtru a za to si tě vážím, Moni, teda moc. A ty to víš. A jsem ráda, že přijala moje pozvání, protože budeme dneska rozebírat období, kterým si Monča tak trošku prochází a procházela, a to je menopauza. Tak já tě vítám, Moni. Ahoj, Teres, i vy všichni. No, já jsem si, prosím tě, na tebe musela udělat scénář, abychom tady normálně nesklouzli k nějakému povídání mimo témata. Tak jsem si na tebe připravila scénář, a protože se v našem podcastu hodně bavíme právě o ženách, o perimenopauze, menopauze. A vlastně proč mě to napadlo? My jsme spolu tohle dělali živý vysílání a my jsme tam to téma nakousli. A ty ženy na to velmi reagovaly, jakože prostě nás je hodně. Těch, co se to týká, takže na to ty ženy hodně reagovaly. Tak jsem si říkala, že si tě pozvu i sem, ať si nás ženy můžou poslechnout pěkně v uších, na procházce s pejskem nebo v autě, když někam jedou, a že si o tom trošku popovídáme. Takže Moni, já bych se tě rovnou zeptala. Ty teda si procházíš menopauzou. Ano, mě teďkom jenom napadlo, že takhle dlouho už jsem nemlčela, ani nepamatuju, když jsme se bavili. Ale už tě pouštím ke slovu, nebo? Dobře, ano. Ano, procházím si menopauzou. A jak přesně je to tak. třeba dlouho, kdy jsi tak jako začala mít pocit, že se něco děje jinak? Hele, já to absolutně popíšu, jak to bylo, protože měla jsem 7 let nitroděložní tělísko, tudíž jsem ani nemenstruovala, neměla jsem žádný problémy. Po 7 letech jsem ho vyndala a menstruace už nepřišla, což je 2 roky zpátky. A vlastně začaly určitý problémy, jakože ekzémy kolem očí, začaly úzkosti, to bylo asi to nejhorší, pocení, takový divný nálady. Teď nevím, jestli jsem něco nevynechala. Prostě takovýhle, byl to divnej stav, kdy jsem říkala, hele, to nejsem já, a vůbec jsem to nedokázala pojmenovat. Až asi po půl roce mi jedna známá pojmenovala, říkala, to tam potřebuje asi nějaký perimenopauze nebo něco. Tenkrát se o tom jako úplně nemluvilo před těma 2 lety ještě, takže jsem začala užívat nějaký přírodní preparáty a vždycky to bylo jako lepší, pak to bylo horší, pak to zase bylo lepší. Bylo to taky fakt jako jízda na horský dráze. A Moni, nesluší se to, ale tebe můžu. Kolik ti bylo v té době? 49. 49, takže 49. Tam ti to nějak takhle začalo. Ale já právě chci říct, že já vlastně nevím, kdy mi to začalo, protože tím, že jsem měla to tělísko, tak ono už to mohlo nastoupit. A ono bylo hormonální, takže jsi byla vlastně na hormonech. Přesně tak, a v momentě, kdy jsem to vyndala, tak tam najednou byl ten propad. Tudíž já vlastně absolutně nevím, kdy to začalo. Kdy jsi do toho jakoby vstoupila, jasně. Ale před těma lety 2 lety začala ta jízda. A co tě, vidíš to jsem se tě nikdy nezeptala, co tě teda vedlo k tomu to tělísko vyndat? No to musíš jako vyndat, víš, po nějaký době, takže jsem ho jako vyndala a tím, že potom už jako nepřišla žádná menstruace, nic, to jsem si říkala, to je pohoda, ta menopauza, jako na co bych si ho dávala, jako vůbec jsem jako nepočítala vlastně, ani mi nenapadla prostě nějaká perimeno nebo meno, prostě jsem nad tím nepřemýšlela, ale říkám, začala jízda jako no. Začala jízda a ty, Moni, já si tohle období velmi dobře pamatuju. A jako první, čeho jsem si u tebe všimla, bylo, že jsi začala být asociální. Jo, Ty. No jasně, já ty největší živel a miluješ lidi a ty jsi začala být taková, že si ani s tím psem jsem tě nemohla vytáhnout. Jako mě úplně jako třeba ty nejbližší to bylo v pohodě, ale jako by cizí lidi, nedělalo mi to dobře, nedělalo mi dobře chodit mezi lidi, pro mě třeba úplný peklo jako zvednout telefon a někam zavolat, což prostě třeba při mým podnikání je výborný. A takže, ale jenom taková triviální věc, plácnu jako objednat se někam k doktorovi, jo, tak jsem to vždycky odkládala, pak když už to nešlo, tak jsem zvedla ten telefon, no to jsem nebyla já, takže já jsem si to začala uvědomovat a jenom jsem říkala, pane bože, vraťte mě, jo, že prostě to bylo vlastně hrozně nepříjemný, že já jsem se necítila jako já. A co třeba přibírání na váze? Hele, teďkom zpětně, protože teď teda od nového roku to úplně jako nabralo ještě jako jiný grády, to přibírání, ale když jsem nad tím přemýšlela, tak prostě posledních nějakých 8 let mi to šlo plíživě třeba 8 kilo nahoru. Tak jako po půl kilu, pomalinku. Takový to, co nevnímáš. Jo, v úzovkách jako velikost plus minus mám pořád stejnou, ale je mi to samozřejmě hodně těsný, ta velikost. A prostě to tělo se úplně změnilo. Úplně. Tak já si pamatuju, ty jsi tam měla ten úraz nohy, takže tam taky jako byla dlouho odkázaná na
kolečkový křeslo, já si tě pamatuju, jak jsi na něm chudáku seděla, nebyl tam ten pohyb, takže možná i proto to tělo se začalo trošku měnit. A tohle tomu tam asi jsem paradoxně nepřidala. zhubla, protože jak mi bylo blbě, tak jsem strašně dlouho jako skoro nejedla, jo. Jo. Ale jak říkám, ono, to je půl kila tady, ani to prostě nevnímáš a najednou za těch 8 let, nebo kolik je prostě 7-8 kilo nahoře. Takže prostě před těma 2 lety to jiná začalo. postava, prostě úplně jiná postava. No a úplně jiná Monča, já si to prostě pamatuju. Ale ty jsi to měla tak půl roku a potom se to začalo nějak zlepšovat, nebylo to úplně... Jak říkám, ono je to nahoru dolů, jo, jako prostě to máš ten výkyv a pak zase je to dobrý, pak se cítíš dobře, ale jako není to dobrý období a ty jsi se chtěla zeptat, co jsem s tím asi začala dělat? No, přesně tak. Okay. Díky tobě jsem se dostala na kliniku. Ne, já jsem za to strašně šťastná, protože ty víš, že jsem to řešila už nějakou dobu a říkala jsem, pane bože, mně je to úplně jedno, ale já asi potřebuju začít něco brát. A ty už jsi teďka tady, já se ještě vrátím ty 2 roky zpátky. Tenkrát ti nenapadlo, že by to teda mohla být ta menopauza a ne, vůbec. Teď s tím musím něco dělat. Ne. Ne. Já si pamatuju, že asi po roce si potom přišla, že kamarádka ti říkala právě o docentu Fajtovi. Ano. A to i já jsem ti tenkrát říkala, hele, já nevím, ty hormony, vydrž, mě už se zdáš lepší, já si to pamatuju. No přesně, období. Takže jsem vydržela a říkám, no to byla jízda nahoru dolů, jo, jakože říkám, to bylo taky jako období, kdy to bylo peklo, já si třeba pamatuju, že jsem měla někde nějakou prezentaci a že jsem úplně cítila, jak jsem zrudla, ne, že jsem musela zrudnout a že mi takhle tečou, jako že mám mokrý obličej. Takže ty návaly si měla prostě častý. To bylo hrozný. A spánek třeba? Hele, spánek super. Já celý život bezvadně spím a to teda spím do teďka. Se spánkem nemám vůbec problém, nebo s tím nočním pocením nemám problém. To vím, že některé ženy fakt musí třeba 4krát za noc prostě vstát a jít se převlíknout, což teda to je hrozný. To je hrozný. A ještě řeší jako hodně, myslím si, že to je i poklesem toho progesteronu, že se začnou budit ve 3 ráno. A koukají do stropu, to jsem třeba měla já. To je taky jako velmi nepříjemný, protože samozřejmě tě napadají různý scénáře, že jo, ve 3 ráno, když se zbudíš. Ano. Tak to neznáš, to je dobře. Ale to nemám. To je dobře. Jako já spím jak dudek. Ale je pravda, že když třeba, to jsem hodně jako vytížená a musím říct, že jsem fakt jako unavená. Když si jdu lehnout, tak jsem fakt unavená. Ale když třeba jsem nějaký línější období, kdy prostě jsem nebo línější, prostě jsem ho neměla tak nacvakaný, tak taky jsem se klidně jako v noci probudila. Na záchod. Jo, jasně. Pak jsem nemohla usnout. Pak jsi nemohla usnout. No, to známe všechny. A je něco, co ti třeba hodně překvapilo v té době? Ale jedině, a ta psychika mě nejvíc jako překvapila. Ta psychika a možná ta tvoje alergie, to teda bylo taky něco, co jsi ale měla pozor, hodně. já jsem ekzém kolem očí. A já jsem vůbec jako netušila, že to jako třeba spadá pod tu menopauzu. Já jsem si říkala, aha, takže co do prkínka. No my jsme říkali, mám alergii na něco. Já jsem si myslela, že prostě že jako... v úzovkách na starý kolena prostě začnou být alergik a jako ekzematik. Takže... No a měla se to hodně, já si to pamatuju. A to třeba řešili tenkrát nějakýma kortikoidama, nebo jak jsi to řešila? No jedině kortikoidama, tam vůbec nic nepomohlo. A já jsem chodila na alergologii a dělali jsme opravdu veškerý i testy, takový jako dermatologický testy. A mě na všechno vyšlo, že jsem úplně dobrá. A já říkám, jak můžu být dobrá, když mám ty problémy. Prostě, a to fakt bylo prostě třeba 4 měsíce v zimě. Pamatuju. Jsem opravdu chodila jak prostě panda, ale rudý prostě tady kolem očí, bylo to hrozný. Taky to svědivý, suchý, červený. A to by si člověk vůbec nespojil, že to může být nějaká menopauza, no jasně. Vůbec by mi nenapadlo, že to může být jeden z příznaků. Takže se to vlastně nějak vydržela, byla jsi třeba na gynekologii v té době, nějak to řešit? To už si asi nepamatuju. Jo, byla jsem na gynekologii, no tak to vám vezmou takhle jako odběry a řeknou, no tak... Odpovídající vašemu věku, nashledanou. Ono se to chystá, no, tak jsem si říkala, OK, tak dobře. se to chystá. A pak jsme šli jednou venčit pejska, já jsem ti vyprávěla o úžasné klinice, kde teda pomohli mě. Já to tady musím zopakovat, tohle není, prosím vás, žádná placená spolupráce, žádný placený podcast, my tady jsme s Mončou si povídáme pro vás, abych vám řekla tyhle informace jako 2 kamarádky a opravdu já sama jsem na klinice Gymuno teda byla tak nadšená, že jsem o tom vyprávěla Monče. Mě pomáhaly s úplně jinými problémy, ale nicméně hormony mi srovnaly a když jsem o tom Monče vyprávěla a dokonce s tím, že tam teda ordinuje pan docent Fajt, takže bych ji tam ráda vzala, tak takhle to teda potom celý odstartovalo, že jsme tam šli spolu, tam Monču proklepli. Měla jsi z toho třeba nějaký předsudky pořád? Jako... Já ještě se vrátím o chloupek zpětně, protože já letos v únoru jsem byla na nový gynekologii, která mi byla představena jakože super, i se tam něco jako platil, nějaký roční jakoby příspěvek, s tím, že přesně jsem tam šla z toho důvodu, že mi to bylo doporučené, že tam jako můžu řešit přesně jako ty hormony a všechny věci, takže paní doktorka mi jako vyšetřila.
Pak mi bylo odebrána krev a přišla mi SMS-ka. Váš hormonální profil odpovídá vašemu věku. Tečka. Nic. Díky. SMS-ka. Díky. Nikdo nezvedl telefon, nikdo nic. Já jsem mě to tak jako štvalo. Pak zase další SMS-ka, že jako vlastně mi přišly asi 3 SMS-ky jako na ty krevní testy. A já jsem říká, pane bože, to je tak neosobní. Já prostě to nemám hrozně ráda v dnešní době tohle. Já potřebuji, aby se mnou někdo mluvil. Když neřeším, nemám žádný problémy, OK. Ale já jsem tam šla kvůli tomu, že chci řešit. A já jsem ti to vyprávěla. A ty si říkala, hele, já jsem teď byla na super klinice, já ti tam prostě zařídím a půjdeš tam. A šli jsme tam spolu. Úplně jsem prostě vyletěla do vesmíru, jak jsem byla nadšená. Jo. A já si pamatuju, protože jsem u toho byla, u tvého rozhovoru s panem doktorem, a to jsem byla nejdřív na gynekologii, tak na vyšetření jsem odešla teda, ale jinak jsem tam s tebou seděla. A mě to teda překvapilo, jak s tebou pan doktor mluvil. Už ten pan gynekolog, já ho tady teda budu mít taky v podcastu a těším se na to, ale mně se to teda moc líbilo, jak se tě ptal ty otázky, zjišťoval tu anamnézu, ani ne tolik rodinou, tu samozřejmě taky, ale opravdu se doptával a to se mi strašně líbilo. Teda. Jako já jsem byla úplně výříkově vidění, jako že se někdo zajímá. Víš, jako takový to, že konečně někdo se zajímá a tak strašně, byl to pan doktor Poláček, ale on tak strašně krásně mluvil, jako já jsem z něho byla úplně páv, protože nádherně to vysvětloval, že přesně. A je možná ta hormonální léčba a když někdo prostě má problém s hormonama, tak jako ještě další, já nevím, nějaká bioléčba, potom vyloženě přírodní léčba. Jako, ale tak strašně krásně to vyprávěl, že jsem z toho byla úplně páv. Jo, bylo to zajímavé. I pro mě to bylo zajímavé a vlastně teda pokračovalo se tak, že pan doktor ti udělal vyšetření, kompletní odběry a s těma tě teda poslal za docentem Fajtem. Jo, ale já bych ještě chtěla říct, že vlastně to dělali i tobě ty odběry na tu lejdenskou mutaci, kterou vlastně málo kde dělají. A je to strašně důležitý, protože tam se zjistí, jestli člověk má problémy třeba se strážlivostí krve. A teda, že opravdu tě proklepli jako komplexně. Absolutně komplexně, A nejenom to, že takže vlastně jako on mě vyšetřil zevnitř, povídali jsme si, pak mě odebral krev, pak jsem šla na vyšetření znamínek, kompletně celého těla, na denzitometrii, což je vlastně vyšetření hustoty a řídnutí kostí. Prevence osteoporózy, ano. Přesně tak, po 50 by mělo být, mě 51, nikdo se nezajímal doteďka. Pak je tam vyšetření in-body, to znamená, že zjistějí, jak... To složení toho těla, to je důležitý, protože na váze toho moc nezjistíme. Vody a takovýchhle věcí. A pak mě ještě dělali spirometrii, protože slyšeli, jak tam někde pobuchcávám. Takže mně se hrozně líbí, že vlastně tam jdeš a udělají ti absolutně takovýhle komplexní vyšetření. A pak vlastně se čeká na výsledky a pak jsem šla k panu docentu Fajtovi. U kterého se byla se mnou. Tam jsem byla taky, mě to opravdu zajímá, já jsem se třeba k panu docentovi nedostala, já jsem to nepotřebovala, já jsem skončila na té gynekologii, kde vlastně mi nasadili takovou léčbu, že mi to pomohlo, to nebylo ještě úplně spojené s menopauzou, takže mě to zajímalo, co ti třeba pan docent řekne a teda já jsem byla jak výříkově vidění. Já jsem tam vlastně byla i s tím, že třeba něco natočím pro kliniku nebo pro nás a já jsem vlastně ani nestihla nic natočit, protože jsem vás poslouchala, co všechno ti pan doktor řekl a zase, co se doptával. Ale chci se tě, Moni, zeptat, ještě měla jsi nějaký předsudky vůči těm hormonům, když tam třeba šla, říkala jsi jako chci je, nechci je, nebo... Tak pozor, neměla jsem předsudky ani vůbec nic. A ještě mám pocit, jak když najednou, já jsem byla na všech těch vyšetřeních a pak jsem čekala, až budou hotové výsledky a těch 14 dní nebo 3 týdny, jak jsem čekala, mě bylo božské. Jsem měla pocit, že si lítám někde. Jo. Co dělá prostě ta hlava? Psychika. Ta psychika dělá strašně moc, protože mě se najednou asi hrozně ulevilo, protože jsem měla pocit, že se o mě někdo zajímá a že se to prostě vyřeší. Že se to řeší a že se to vyřeší. A mně se udělalo tak jako dobře, že já jsem říká, pojďte mi dát sem pořádnej nějaký koktejl hormonální, pěkně, je mi to jedno. Ne, já jsem prostě tam šla s tím, že absolutně nemám problém s hormonama a nechám si poradit, co je pro mě úplně nejlepší na základě těch vyšetření, co jsem absolvovala. Protože prostě je to někdo, je to pan doktor, není to jenom doktor, je to docent, opravdu prostě vážený pán, docent a já mu věřím. Jasně, takže ti teda napsal hormonální léčbu. Já si pamatuju, že jsi si ji vyzvedla a chtěla jsi to teda sdílet, protože já si myslím, že to je důležitý tyhle věci sdílet a fakt si tě za to vážím. To nedělá úplně každý, aby třeba tohle přiznal. A měli jsme na ně obě reakce na tyhle, když si ukázala, jaké hormony budeš brát, že jsme teda teďka propagátorky hormonů a tedy.
Tak to bych taky chtěla uvést na pravou míru, protože speciálně třeba pan docent Fajt se vůbec nebrání ani nehormonální léčbě. On pokud by tam prostě usoudil, že pro tebe není cesta hormony, tak spolu krásně nasadíte prostě, ať už ti doporučí nějaké doplňky třeba, nebo bioidentickou léčbu, nebo cokoliv. Že opravdu je to o té individuální návštěvě a o tom individuálním plánu, který teda u tebe byl stanoven na základě všech možných vyšetření, ne prostě támhle od voka. Ty hormony. Hele, protože jsi u toho byla, tak víš, že on vlastně mi jako v úzovkách nabídnul 3 varianty. Jedna byla hormonální, druhá byla ta bioidentická a třetí byla nějaká přírodní. A krásně mi to vlastně popsal a já mu říkám, OK, pane docente, ale mě doporučte, co je pro mě úplně nejlepší. Protože mně přišlo, že má opravdu zkušenosti s tím, že někdo ty ženy vůbec hormony nechce a tohle. Takže byl takový opatrný. A já mu říkám, pane doktore, já s tím nemám problém. Protože já vám věřím a když mě řeknete, že to je pro mě to nejlepší, tak já to chci. A mě říká, ano, tak nejlepší je, ano, tady ta hormonální léčba. Říkám, úžasný, už se na ní těším, včera bylo pozdě. A nemám s tím problém a hlavně mně se hrozně líbilo, co on řekl. On řekl, strašně se tomu tady ženy bráněj, ale není důvod. Protože pokud se neberou třeba díl než 15 let, když se berou díl než 15 let, může tam hrozit potom samozřejmě nějaké onemocnění, ale já jsem si to spočítala, mě bude 660 a co bude v 660, vím prd. Takže řeším, co je teď. A on říkal naopak, ochrání to vlastně ty kosti, ochrání to cévy. To je jo, prostě tam bylo strašně moc jako důležitých faktorů, který on mi řekl, proč jsou pro nás vlastně ty hormony jako prospěšný. Takže u mě není, jako ať si každý myslí, co chce, mně je to úplně jedno. Je to individuální, já to nikomu necpu, ale mě to vyhovuje. Jasně. Takže, a můžeš už třeba, ty je bereš docela krátce, takže asi ještě úplně nemůžeš říct, že cítíš nějakou změnu, i když on říkal, že mají velmi rychlý nástup. On říkal týden nebo 10 dní až měsíc nástup a já jsem nějaký 10. den, takže bych řekla, takže že to ještě je zatím, nemůžeme úplně, tak to já si tě budu muset pozvat ještě jednou a řekneš nám, ale jak je mi frčíš. prostě strašně jako dobře, už asi měsíc, ale víš co, to je přesně... to je tím, že opravdu máš pocit, že s tím něco děláš. Já si myslím, že ta hlava prostě jako... Funguje neskutečně. Jo. Takže já teď si připadám, že jsem úplně jako nastřelena. No, ale já se toho všímám. Ale já mám i hrozně jako energie. To není jenom jako, že... Máš až moc možná na mě, hyperaktivního člověka. Jako mám, máš fakt jako... Opravdu musím říct, že jako, tak hele, za prvý jsem letní člověk, takže blíží se léto, sluníčko, takže už to mě nabíjí. Tohle určitě taky, ta psychika, jako, že teď mám dobrý období. Máš super období. A je třeba ještě něco, Moni, co jsi změnila, kromě toho, že bereš teda hormony nově a že se opravdu aktivně zajímáš o to, co se v tvém těle děje a docházíš teda na kliniku Gymuno, tak je ještě něco, co jsi třeba pravidelně cvičím, to si myslím, že je strašně důležitý. Ano, a za to tě chválím, velmi, ano. To si myslím, že je jako hodně důležitý, silový trénink, na to se zaměřuju, takže to teď už po roce vidím nějaký výsledky, takže to už je taky jako příjemný. Nemyslete si, že zubnete, jo, tak to vůbec, jako jo, cvičím a nehubnu, to prtno. To je o jídle a je prostě... to o tom jídle, ano. To mám ráda jídlo. Ale třeba jsem měla hroznou radost, že když jsem byla právě v Gymunu a dělali mi to InBody, to vyšetření analýzy, tak právě já jsem se strašně toho bála. No. A vlastně mám schovaný i starší 2 výsledky a mám úplně jako nejlepší, ale jako rapidně lepší. Takže je vidět, že prostě jako něco dělám pro to tělo jako dobrýho, takže to mě taky potěšilo. A ještě jedno, co beru kreatin teda pravidelně. A už přes 3 měsíce, protože oni říkají, hele, první 3 měsíce, nech to aspoň 3 měsíce, aby si viděl nějaký nástup a možná proto taky mám víc té energie. Hele, to je jedno z druhým. Ono, když se cítíš líp ohledně těch hormonů, toho těla, těch úzkostí, které třeba odešly, protože to musí být jako neskutečně nepříjemný, když tě ovládá ta mysl a nevíš, jakoby, co s tím, tak pak se ti máš víc energie, jdeš cvičit, protože já si tě neumím představit před 2 rokama, že bys já jdu na silový trénink. No jako, to nedělám neměla energie. Počkej, to nedělám jupi ani teď. Ale někdy jo. Ne, ale my cvičíme s holkama, takže to je jako dobrý, my se tak nějak babinec. Jako babinec a podporujeme navzájem, což je super, protože já sama, to by bylo jako peklo se dokopat. Ale jo. Jako... Občas se potkáme na spinningu, to je taky fajn. Přesně tak. To jdeš jako zas trošku mimo svoji komfortní zónu, protože vím, že to své kardio nemáš ráda. Spinning, ale vím, že kardio je potřeba, no. Ale co jsem to chtěla říct, teď bude léto, nebude se cvičit, já mám z toho úplně, já tady dělám ještě vodní lyžování, což tam je jak kardio, tak silový trénink, takže jo, ale budu muset opravdu si cvičit i mimo sebe. Mimo tohle, protože co si budem, prostě nemůžeme mít pauzu. Ne.
já už to teď tak jako cítím. Nejsem člověk, který by opravdu pravidelně něco dodržoval, dělal, co se týče sportu, ale já vím, že to nejde jinak, takže já už to mám trošičku v té hlavě nastavený a říkám vám to úplně na rovinu. Nemám z toho potěšení, nebaví mi to, nechci to dělat, radši bych šla a dala si dort a skleničku a chlebíček, ale prostě není zbytí, takže se prostě dokopu a cvičím. Přesně tak. Teď jsi mě úplně vzala normálně. Co? No, ale protože jsem chtěla něco říct, co zapomněla, protože ty jsi to řekla. No, ale jako mimochodem ze scénáře jsem ještě nepřečetla vůbec nic, takže já ho dám zase pryč. Ale... To jsme zase my. Ale já jsem to tak chtěla říct ostatním lidem, že někdo třeba leží na tom gauči a řekne si, no jo, co jí to kecá, když to má ráda. Ne, nemám. Jo, prostě já musím mít prostě přes sebe, musím prostě vystoupit z té komfortní zóny. Vystoupit z komfortní zóny, protože nejde to jinak. Ne, ale víš co, mně se i líbí, že ty si užíváš život. To je strašně důležité. To je pravda. Jo, ono takový to zákaz alkoholu, zákaz tamhle toho, zákaz to musí být taky jako trápení prostě, protože jako ty si tu skleničku dáš ráda, tak si ji prostě dáš a užiješ si to a zatančíš si a prostě máš ráda ten život. A i ten chlebíček si dám ráda. Jo. A i ten dort, jako hele, já to mám tak, že samozřejmě už vůbec úplně jako jsem změnila samozřejmě jakoby ten stravovací návyky oproti dřívějšku, ale dám si na co mám chuť. Dáš se na to. No, ale ne tak často samozřejmě, jo, ale užívám jo. si to a tu skleničku dám si, protože mi to dělá dobře. Přesně tak. Takže radost mi to dělá. Hele, a je i třeba něco, co by si poradila ženám, který teďka se prožívají to, že hele, já asi se necítím být sama sebou. Ono někdy ty psychický, přesně jako u tebe, ty psychický příznaky přijdou dřív než ty fyzický. Takže třeba, když se ženy necítí dobře, je něco, co by si třeba poradila, co tě napadá? Hele, já třeba lituju toho, že jsem nešla nebo nehledala, nepídila se podstatně dřív. Jako opravdu třeba před těma 2 nebo víc jak 2 roky. Mě mrzí, že jsem to nezačala řešit už tenkrát, protože možná přesně i to přibírání a vlastně všechno. Jako mohla jsi ušetřit prostě rok starostí. Ušetřila bych si prostě starosti. Ale říkám, mě to vlastně jako nenapadlo, protože tenkrát se o tom úplně tolik nemluvilo. Řekla bych, že ta osvěta je teď úplně někde jinde. Takže... Začal potom takovej boom, ono teda bohužel i marketingový, ale prostě začal takový boom, je dobře, že se o tom mluví. Protože tohle třeba naše mamky neměly, že by se o tom takhle mluvilo, že ty no neměly, tam to bylo tak jako, že prostě hele, každá ženská to má, tak to prostě co, no tak si nestěžuj, prostě to přežiješ a trp. Jo, ale mně to přijde prostě strašně zbytečný. Proč máme trpět? Proč máme mít takovýhle stavy? Mimochodem, dneska jsme se o tom bavili s holkama. Jako já nejsem žádná feministka, vůbec ne, jsem s tím úplně v pohodě, ale my ženský fakt máme furt trable. Hele, pubertu máme horší než kluci. Menstruujeme, jo, což je taky oprus, co si budeme, že jo. Pak rodíme. Těhotníme, zase. Ono i s tím otěhotnění mají ženy problémy. No, já jsem tak jako celkový balíček. No. Těhotníme, děti, furt máme rozházený hormony. A v momentě, když už je klid, tak ty brdě skočíme do tohohle. A zase máme hormonální jízdu. Menopauza, Monýsko na ještě postmenopauza. Já to vím. My pojedeme, hele. Ne, já jsem v pohodě, mám hormony. My v tom budeme spolu, my to zvládneme a máme ty informace, máme Gimunok a můžeme docházet. Takže tak, Moni, napadá tě ještě něco, co by si chtěla třeba dodat? Asi ne, já si myslím, že jsme jako fakt řekli. Prostě co chci těm ženským říct, prostě ať se opravdu, když cítějí, že mají nějaký problém, objednejte se, běžte někam a řešte to. Jo. A nenechte se odbít tak, jako já jsem se odbyla blbou SMS-kou, prostě, že to odpovídá mýmu věku. Ne, může se člověk cítit líp. Může se cítit líp, může proto něco udělat, ať je to hormonální, bioidentická nebo přírodní léčba. Prostě jde to. Super. Moni, děkuju moc. Já si tě pozvu pak ještě jednou, až třeba budeš mít nějaký výsledky s těmi hormony. Okay. Tak se budu těšit, jestli nám dáš potom ještě nějakou zpětnou vazbu. No, určitě. Přeju krásný den a ještě jednou moc děkuju. Díky.